Slovácko si až dnes připsalo první jarní start, ale také první jarní porážku. Pane Svědíku, kde hledat příčiny té dnešní prohry? No tak za prvé jsme Slávii pustili do vedení. To je, to je jedna věc, že v tomhle utkání vlastně uh, ta branka padla ještě k tomu minutu vlastně, uh, když bylo do poločasu, tam si myslím, že jsme to měli uhrát, měli daleko líp tu situaci, ale největší problém uh, vidím už vlastně uh, druhý zápas, tak vidím v té ofenzivní činnosti vůbec už odzadu prostě rozehrávka. Myslím si, že to taky je tím, že opravdu tam třeba nemáme ty klasické beky, co tam máme dřív, že jsou víc ofenzivní, není kvalita rozehrávky a myslím si, že tam byla i taková jakoby přílišný, nechci říct respekt soupeři, ale takový, takový alibi, jakoby, že některý hráči, hlavně takový ty, ta osa co chci, prostě, aby hrála, tak buď tam nebyla kvalita, anebo tam nebyla ochota ještě víc pracovat, prostě, protože proti Slávi, když hrajete, tak musíte podat maximální výkon a ten rozhodně my jsme jako z hlediska ofenzivy nepřidali a jenom nakupávaný balony a odražený míče, jako na to se nelze spolehat. To znamená, že jsem tam neviděl vlastně takový ty prvky křídelní kombinace, prostě tlačení se víc před bránu a, a, to je další vlastně aspekt, že netlačíme se dobře do branky a to vyústilo to vlastně i v tu poslední situaci, kde káca hlavičku je vlastně do brány a, a my, my, stojíme někde na malém vápně, místo toho, aby jsme už se tlačili vlastně do té branky a lízli to třeba před tím hráčem a snažili se vlastně jako středy branku. Takže tam vidím největší problém vlastně v té ofenzivní části. Jak velkou roli v tom se sehrál protože Michal Kadlec se s tím potýkal vlastně poslední týden, Stanislav Hoffman dnes vůbec nemohl nastoupit. Tak já se samozřejmě to zasáhlo prostě, nechci se zase na to vymlouvat, já bych tam viděl spíš jako příčinu těch, těch, těch krajních beků, které jsou vlastně ofenzivní, dávají nám góly, dávají nám přihrávky na góly a to si myslím, že nám tam teď hodně chybí. Na hrotu dnes nastoupil Filip Vecheta, možná trochu překvapivě na úkol Václava Jurečky. Proč tomu tak bylo? Tak byl to nějaký záměr, že vence bude 120 minut vlastně Solomoucí. A já jsem říkal, že vlastně o tom nasazování těch útočníků se rozhodeme vždycky dle soupeře a dle, dle vlastně situace, jaký jsou. Takže e, jsme v tom nic nehledali. Filipovi jsme dali zase, tak, aby jsme věděli vlastně i v té konkurence takovýhleho týmu, jako je Slávie, jestli, jestli vlastně e, je konkurenceschopný vlastně v tomhle tom a, a tak proto jsme ho tam dali už od začátku. Takže m, já nic bych zatím nehledal. Děkuji vám za hodnocení. Taky díky, na